Protože jsem si chtěla rozšířit svoji odbornost, kvalifikaci, jsem majitelka už 10 let firmy, na druhou stranu jsem i máma, takže jsem chtěla něco, kde rozšířím svoji odbornost a budu mít možnost i se setkat s odborníky a profesionály a posunu se jak ve svém podnikání, tak i ve svém vlastním osobním rozvoji. Krizové řízení, protože jsem přesvědčená, že v dnešní době se svět do velké míry do krize řídí nebo v ní je a je dobré být krizovým manažerem nebo minimálně vědět, jak takové krizi předcházet. Tak těch přínosů je hned několik, od možnosti potkat se s odborníky z praxe a zároveň i poznat zajímavé lidi. Mně osobně se i velmi líbilo to, že v rámci třeba těch volitelných nebo těch velkých předmětů, těch základních, ať už je to prostě management nebo marketing, se potkáváte napříč těmi specializacemi, napříč těmi obory a máte tak možnost poznat různé inspirativní lidi i třeba mimo ten váš obor, ať už třeba právě z medicíny, což mě velmi jako fascinovalo. Rozhodně, ať už právě s lidmi z toho svého, řekněme, kruhu, nebo právě i třeba s některými z řad těch vedoucích, respektive těch odborníků, kteří nám přednášeli. Jednou drobnou výjimkou jsem byla velmi spokojená a hlavně jsem měla pocit, že ti odborníci se opravdu snaží předat i ty praktické informace, že je to baví a že to není taková ta občas nudná přednáška ve stylu vysoké školy. Rozhodně bych ho doporučila každému, kdo si chce rozšířit svoji kvalifikaci, svoje vzdělání. Na druhou stranu je potřeba počítat s tím, že to rozhodně není žádný v uvozovkách koupený titul a že se od vás očekává docela hodně práce. A přiznám se, že mě samotnou i překvapilo, kolik práce a času jsem tomu musela věnovat, ale myslím si, že to bylo rozhodně právě tím pozitivem toho vzdělání na SBM. Já jsem si i vlastně výběr těch seminárních prací dala tak, abych vždy se věnovala tématu, které třeba mě samotnou v rámci mé firmy tíží, nebo třeba nemám zpracované, nebo bych se na ní potřebovala připravit. Takže hnedka jsem to, jakmile jsem to psala, tak jsem to i hnedka začala aplikovat v rámci své firmy. Velmi já určitě bych nechtěla studovat čistě online, protože pro mě je důležité mít tu možnost se potkat s reálnými lidmi, mít i možnost si občas přesně v tom coffee breaku nebo při obědě popovídat s těmi spolužáky, získat zajímavé informace od těch lidí, co také studují, nejenom od těch odborníků. A na druhou stranu samozřejmě člověk nemůže chodit, není mu 20, aby chodil jenom na přednášky, takže ta část toho kombinovaného studia byla prostě ideální. Přiznám se, že mě trošku překvapila, že to bylo náročnější, než jsem si myslela, ale velmi to jako hodnotím pozitivně, jen mi je důležité si toho být vědom, když si člověk jakoby nastavuje svoje priority, ať už v rámci své práce, nebo i právě třeba té své domácnosti. Já sama mám 4 děti, takže pro mě kombinovat práci, studium a 4 děti bylo v tomto směru náročnější, ale myslím si, že to je v pohodě zvládnutelné, jen je opravdu důležité s tím počítat, že člověk se tomu musí věnovat, není to něco, co se udělá samo.